Takže čaute borci, dneska vás vítám u nového videa. Dneska nemáme chameleon, ale v Robloxu. Takže nezapomeňte dát like, odběr a sdílejte to kámošům, protože je to moje první video na této kanále a doufám, že se mi bude dařit. Protože jako malý jsem chtěl být youtuber. A nikdy se mi to nepodařilo, takže to zkusím napravit. A uvidíme, jak se mi bude dařit v té hře. Asi se nějak zamaluju, nebo ne. Asi vyhraju vůbec nějaký kolo. Uvidíme. Za 2 sekundy to začíná, takže... OK. Dáme The House, se mi líbí, a dáme klasik. Prostě klasik je klasik. Klasik je asi nejlepší, bych řekl. Zatím to nikdo nevoutuje. Všichni dali Infection. Pro mě je Infection špatný, protože si myslím, že je to jakoby, že když se jdu schovávat, tak vím, kde jsou ostatní. A ne, lidi, já jsem hnedka první hru Seeker. Jajajaj. Takže ty budete mít střih, protože minutu kdy nebudu mluvit, jo, tak budete mít střih, až budu hledat. Tak lidi, jdeme hledat. Tak uvidíme, asi někoho najdu. Aspoň jedno bych měl najít. Musíme tady najít, jakoby, koukat na ty místa malinký, třeba tady. Tam nikdo není. To se divím. Na stopce, ze zádu stopky, nikdo není. Na stropě asi nikdo neletí, nevypadá to tak. OK, furt nikoho nevidím zatím. Ale určitě někoho najdu, to ne. Hej, to snad ne. Zatím nikoho nemůžu najít. Jako mám ještě 3 minuty, ale zatím nikoho nevidím. To mi přijde trochu divný. Asi jsem špatný v tom hledání, no. Třeba se prostě namalovat. Nikoho tu prostě nevidím, no. Nebo já jsem fakt jako slepej. Chápeme. To jsem prostě v realitě. Furt nikoho nevidím. Mi přijde už trochu divný, je to fakt špatný hledání, já to říkám. To je divný pocit prostě hledat. Pískaj tu. Ale prostě nemůžu nikoho najít. Hej, to je tak nejhorší, když nikoho nemůžem najít. Jsou 2. Double kill. Byli tady nahoře. Tak to jsem nečekal. Ale furt nikoho nevidím, takový, nevím. A nemůžu věřit, že jsem tam našel oba dva. Prostě double kill jsem dal. Haha, jsem úplně nejlepší. Fakt, že jo, ne. Nejsem nejlepší, protože jsem našel jenom 2, který byl hnedka vedle sebe, tak... Zatím výkon nic moc. Guys, teď hledám celou dobu a nemůžu nikoho najít, to je prostě... Špatný se mnou. To je fakt slepý. Guys, a pak někdo zapískal. Pak dám ještě jednu hru, to se namaluju. A pak asi bude konec videa, si myslím. Protože to první video nemůže být tak dlouhý, chápeme. A až budu trochu aspoň, jak mi třeba kolem 100 odběratelů, tak budu dělat dlouhý videa. Možná se pak někdy odhalím a můžu dělat IRL streamy a takhle, chápeme. Ale chápete, to je prostě jenom to. Sen. Je free. Já myslím, že jsem tady někoho viděl. A nikdo tam nebyl. Já furt nikoho nemůžu najít. No dobrý, 5 sekund do konce. A někdo někoho našel to. Nice. No a kde byly? A byly ty 2. Já jsem si koukal trochu. Se ho nevšim. Nechápu, jak bych ho třeba dal to. Jak bych ho zabil. To asi nebude možný. To je jedno. Doufám, že teď budu kreslit, protože si to chci zkusit, protože to hraju poprvé, můžete vidět, že jsem new painter. OK, už nám začíná hra. Já bych dal The House prostě, nebo The Backrooms, ale chci klasik.
chceme klasik, já chci klasik. Nice. No napřed backroom nebudem být The House. Jako The House je velká mapa, což vypadá tak, že je velká, i dvojpatrová, protože tam vidím to, schody. Ale uvidíme, uvidíme. Dobrý, malu. A proč jsem tak vyskočil? Dobrý. Jdem najít nějaký spot. Já možná... Já je půjdu možná půl týpkovi. Vezmu této. Jo, tak já to zkusím. Jako je to riskantní, vím, ale... Sakra. Zkusím takhle barvu. Jo, to vypadá trochu líp. Sakra. Kam pokud mě netka najdou, tak rejžnu. Je to viditelné, akorát se potřebujete soustředit. Tak, teď to dokonalý. No a z dálky mě nejde vidět skoro. Jako vidím se, ale špatně z dálky. Jako tady hledaj. Ale vidíme, asi mě najdou. Nádherně tam ty někoho našli, ale a mě ještě nenašli. Nikoho tu nevidím zatím. Teď huntři šli pryč. Já se koukám do spectate modu, jestli schová lidi. OK, jeden se schová v květináči, druhý někde nahoře. Někde tady dole, no, dá se. Já furt žiju, to je zajímavý. A mám nejvíc bodů. OK, už nemám. Ale ten první umřel. Takže takový jako ujde ta schovka. Není úplně dokonalá, ale když mě přehlídli, tak good. Ty jsou všichni v druhém patře, tak tam má takový chill dole. Ještě 2 minuty do konce, to si myslím, že to možná vydržíme. Nechci kecat, ale myslím si, že to ještě vydržím. Když jsou teď celou dobu nahoře. A můžu spectatit ty huntry, nebo nemůžu? Freakem se já můžu dát. OK. Hunter. Ne, ona mě našla. Nevadí, nevadí. Tak, teď jsme u konce videa, takže pokud se vám to fakt video líbilo, nezapomeňte to okomentovat aspoň. A odběr, to mě hrozně podpoří. Takže mějte se krásně a čau.